Battle Royale. Set a drop point for your team, soldier. Avoid the gas. Get to the safe zone. Так, let's go. Hraješ ty FTčko, jo? Jsem viděl. Sofra, jo, jo, hraju, no. Načil vždycky. To já jsem v tom byl Diamond 1, dva season, ty vole. A on jeden. To mě hrozně bavilo. Jo, mě jeden ode mnou. Nebo dva dokonce možná. Má krem. Má droidec. DFTčku taky docela hrál dlouho, no, jsem to docela fetoval dřív. To hrozně bavilo kvůli tomu, že jsem to mohl hrát na telefonu, že jo, furt. No právě. Takže já většinou buď na kompu, když jsem byl, anebo když jsem šel třeba na hajzl, nebo jsem nikam šel. Třeba i ven, jenom na náku, tak jsem si vždycky pustil na telefonu, kam a hrál jsem všude. A je to až úplně jako až potom sralo, jak často jsem to hrál. Jsem to přestal hrát prostě, protože úplně až se do toho spal, vole, do kapslí na ty, že jo, na... na ty. Jsem přijel track. Na skiny, vole. No pro Elenu. Nevím, koupec. Já nevím. Proč? Tady jsou týpci, běžej. Kde? Na zelený běžej. Kámo, letím do dáru. Pod rady? Hangáru je jeden, jo? To jdeš, pojď. Je má pak na solce. Má to jenom, nebo ne? Mám. Mám 6. A, ok. Kde? Tady v té vesnici byly. Nahoře? Jo, já venku, venku. Missile, missile! Jeden dead. Máš jako sekundárku, M-ku a ten, no. Au, gl! Konec se nám vrátil ten tlumičer, protože to je fakt lepší horost. Helena, napravo od nás. Letí. Já tam, no. Tak, šup. Černý je střeba přestřelen, dělejte. Já nemám moc nápojů, to bude. Dělej. Já mám 60. Dvojic. Já už mám 20. Tak si dá do, tak si přesedni, já budu, nebo ok, nebo nic. Vyskočil. No. Oh, počkej, pod náma nějak, vole, se znám kropí. To nemohu střílet von. Podá doleva. Co to je za bota? Down. Nice. To dodělám. Sulfur to tam fightí, mám míň HP, takže tam nikdo je. Jop. Leď. Lock. Kdo tady ho máš?
Až je za mnou, pode mnou. No, nevidím, jo tady. Jeden D, to je jeden D, tam. OK, tak to byl cool. Jakože mě došli náboje, no. Jo, zvednout, vole, Dado. Jebe, Dado. Down, aha. Sorry. Já se doplazím. Dá je poslední. Tady já jsem nekoukal. No, vole, nedoplazí, jo, dobrý, doplazí, dobrý. Ty jsi asi no, pičo, čet, on byl nechal vykrvát se na zemi, jak ženskou, ty vole. Tak on mě chce jenom zařídit gulag, to je v pohodě. Jo, dobře, chápu, chápu. A, má, on má muličák, nice. Double stoppingy, let's go. Ty vole, děláš auto si... je, auto. Jak jsem mu to jomknul, čet, cíloj, udělal. Úplně prohlin, ne? Down. Dead. Nice. Moc nevyšlo. Jdem. Další helina. U downtownu. Kde? Nevidím. Tam jedna ty life marce nemůže... Marce jo, vidím, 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 vidím. Tady. Čus, nové kůl. Broke. Topel. Knock jeden. And dead. To se stán, kámo. What? Spadnu dolů. Aha. Jako jeden hráč je spadnul dolů? Jo, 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 podle mě jo. Já jsem viděl, jak hodil stan a podle mě spadnul dolů. Jeden knock, co padal? Měli rychlej gulag teda. Bylo ten hráč minimálně. Pod náma, co fajtí. Jo, jo, jo. Někde pro vás, ticho? Ne? Do toho patra. Jo, běží schody tady. To je jo, to je ve prostředním, to je v půlce. To je na schody, možná. Okay. Jakoby jednou jsem stanul a potom jsem stanul sám sebe, takže si tak nějak. A kde jsou? Jo, napravo. A tam jsou, broke jeden. Knock jeden. Dead. Nice, let's go. Good job, my friendos. Jsi pro... Jsi pro to. Pro loadoutíček takzvaně, chat. A jdu vám hodit na selfka, nebo jo, vy máte, aha, máme peníze na stranu, hej. Aha, dobře no. Měl si pravdu, že asi jeden spadnul dolů, protože to vypadá není. Evidentně nesmí chodit otevřít padák. Sráno, no. Vedle nás tady, nosa. Co ta zelená? No, spíš na ty... Tady jsou u nás přímo. Jo, aha, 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 okej. Okay. Auto tam je. Tam. Nabíraj do auta asi, kámo. Down jeden. Out je down? Foba. Ty jak se tady vysypal? Tak to bylo celý, tak se můžeme vrátit, no. Co se zahry, kurva, kámo, what the fuck? Já najednou viděl, jak je vysypal oba dva z toho auta, jak si lehli vedle sebe, ty vole. Já vysypal jednoho, on vysypal jednoho. Já taky jednoho, no. Aha. Tak to byla teamwork, takzvaně. Ty vole, vyhraj vermula chat dneska. Víčo.
Ne, dělám si prdel čas, když ty vole, je to MMA, kámo, zase to skončí tak, jak to nikdo nečeká. Že vyhraje Vémola, čas. Dal bych 100 000 na Vémolo, kdybych měl, ne, čas, nesázejte, prosím vás, nedělej toto. Ticho? Jo, se zase kropilo. Aha, OK, tak to je nade mnou. Ne, tak je dobré. Oh, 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 ještě jeden o mě. A ještě jeden nade mnou. Koupil. Ticho, porta není době. Nice. Tam ty na dead. OK. Nade mnou, ještě plachtí asi. Mhm. Jsem mrtvej? Ne. Co to tady za zbraně? Teď AOK za druhá je co M4. Kráska. Bylo vám to projebe? Projebe, no. Korunku vzal. Čete, používejte vykřičení loadouts, prosím vás, jo, čec. A i u mě, jo, se fajtí. Mhm, no. Pojď tady. Na má je korunka, nebo? Na to, na tebe, no. Yes. Pa, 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 pa. Tady, ticho. Další tam je vedle tebe. Vevnitř. Jo. Na jílo. Dead. Nice. Dead. What the fuck, boy, stop. Vole, co se zahraje, kámo. Přestaňte do píči to zagničit, hej. Chat, fakt. Co jsem to za good gamery s sebou. Chápete, že Dada má 6 skillů, what the fuck? Co bych stával, vole? Já taky jsem stával před chvíli, no, jakože... Co ta korunka? Bez patření jde. Nebo bude nahoře. Pojď šel dolů. Metrák asi, ne? Ale letí, tady napravo. Letěl jeden. Jde do píči. No jo. Tady jo. Nice. Bengal odemčen. To víš, my už tady špatně spíme. No, pravda. Starý lidi spí hůř, no, prostě. To je true a tak to vždycky bude. Ale bacha, je to kvůli tomu, že jednou až usnete čet, až budete starý, se nezbudíte. OK. Kde je ta ačka, čas? Já koupím Advance. Jo, ale 27 vole, tak se jdu, jo. Budeš koupit do zóny, jo? Jo. Co jdeš, si můžeš říct M4, teda 4 kolku. To se tím může stát i jako mladšímu, takže ty jsi starý, když stáváš ve 3 ráno. Jo, přesně to znamená, že jsem starý. Parkour na tadyho, na 4-kolce. Nový pořád, jezdíte s starým na 4-kolce, čer. Koupil jsem ti UAV, kamaráda.
Jakože tady no, a tady. Už tady koupený to precision. Já vám nevím. Ne, já jsem říkal tady. Jo. Sem běží celý tým. Aha. Dobrý, jo, tak super, jo. Já mám zlatou masku, jako. Já to chápu, jo. To byla dobrá mrdka, kámo, a se nechápu, jak jsem jenom projec. Take me home. Kam jde? Kam jde? Nevím, tady asi nalevo bych šel chodit. Půjde nic, Alfred to ještě. No tady jsou zase naopnou úplně, ty vole, teď jako. Je, čau. Nazar. Tady budou, jo? Připravte se. Tady, nalevo. Napravo. Přeběh sem. Tady za stromem. Zleva, jo? Někdo střílí. Zleva někdo střílí. Nalevo, na zaklo. Tady. Jo. Au, dostal jsem zprava v barák. Z baráku, jo. Jdete tap jedno, jenom. To je ticho. Dostal jsem záda. Já z toho baráku dostávám furt. Přepíkuje. Už to nepíkuje. Či? Píkuje to. Zase o něho věc. Teď to píknu. Jeden je na klaus, jo, hodně. Do bílej, nalevo je. Na klaus jeden furt, jo, to je dobrá. A, ne, to je do bílej. Na klaus dead? Nebo rock, teda takhle. Milané. Musíš mít na sebe svůj spánkový režim a tak zadržované, že bude spát v 10 a potom ve 3 ráno. Plno. Pravda. Ale pravda dost bolí, čec. Tady není. Odkač. 190 někde. Celý tým, jo, celý tým. Jeden Brooklyn. Target mark. Se zónou běžej. Tady takhle, jo. Au. No hits on that run. Teď jsem tam zvednu, jo, jenom. Yes. Ty píčo. Já tu měli tak upadnu docela rychle. Já poslední dobou chodím spát při 12, takže jsem spokojený, nice. Tak už stačí se, jestli beru hůl i gelitko, jdu si nakoupit na oběd hezký den. Darko, měj se hezky, nakup krásné nějaký kvalitní jídlo a... Hejt, aha, what? Počkej domů, jo, já jsem myslel, že jsem... Modrý, že asi jsem modrý, ještě nahoře. Nevidím. Taky nevidím. A nebo zatím to je. Nalevo někde to střílel. Ne, to střílel docela. Jako to zafollow. Chcete pomoct s taškama? Tady jo, tady běžej. Já budu sám, na modrý jo, jsou na modrý. Ale vypadá to na prostřední patro, jo? Na prostřední patro běžel tam celý tým, jo? Ty tam jsou rozhodně tři. Show me. U mě ještě jeden tady dole byl. A běžně doprava. Jo, je na tom žlutým baráku. Pojď zpátky, já ho koupím tady zádu. No, on se vydal auto. Děkuji, Dave, ok. Jdou po mně. Tak já odběhni, prosím, no. Ale snažím se, tancujem. To mě naučili v Lucerně, si píč, jak to. Jo, ty máš ještě gulák, nemůžeš to prodát nějak rychle, vole, útra. Nemůžu, tak jako... Nemůžu tady přeskočit, abych se zabil, vole.
Běží tě furt? Jo, na mě někdo skoupuje. Na prachu, na modrý. Z modrý, jo. Hodný patro. Musíš to vyhrát, jo, Dado, já tě nekoupím do těch už. Jo, přestaň, nebo mě střílet ve třech, jak kupice. To bych řekl, že jsi správně neřekl. Pa. Slipy. Tady přijelo auto, no, tak jít sem nikam. Tak asi nic, no. Já mám hroznou tendenci furt si koukat, kámo, na ten chat a úplně to sere chat. Všichni tři běžej k tomu hangáru tady, jo. Prodálo, no, tak já ti dokoupit, no. A tam přijelo to auto, takže tady nikdo to bude kempit, typu jo. To pro tebe easy killy, jo. Aha, určitě. APSka jsou taky v pohodě. Tak to mi potom, ano, já v Lucerně nebyl, takže jsem povím vesnickým Boranem. Ty Lucerna je parádní, jsme tam byli taky v Lucerně. Jsme tam byli na Scarlord, teda na tom na... Již jak se jmenuje ten debílek? Lil Xan z Red Zedem, ty pičo. Byla dobrá show, asi jo. Byla dobrá show, šel bych znova, ty viděl, ty byla. Nevím, jako na loadoutu, kámo, jako nikdo nejsme doslá, no a je to kilometr daleko, jako ve vnitro zemí, vole, za bojům, ne. Za nepřátelskýma linijema, přesně, ty vole, nevíme, co tady očekávat, nikdo ode mě střílil teď, ale nevím vůbec odkaď. Jakože taky jsem slyšel tady napravo. Já myslím, že tam čau, Eriku. Na zelený jsem někoho viděl, ale nejsem si jistý. Teda na zelený, na modrý. Okej. Tady je jeden. Tady jeden, zase nepěkné, či? Jde to piknout? No, nevím. Nevím. Že ten loadout spad na to nejlepší. A i zprava hoši musí být týpci. Běželi k tomu hangáru. No, někdo se tady sypal. Já byli na vesnici celý život, ale občas trvalo na to, že musím mít taneční Lucerně. Olo. Nenávidím taneční, ty pičo. Odskáč? Jo, z tý pravý, ne někde mezi těma cickama. Krejno, pane. Nalevo někde. Jsou tady, jo? Tady. Nalevo, tady nikde nalevo. Jo, jsou za tou bednou tam, ne? Nepušuj to. Dá tam to. Proukle jeden, jo? Knock, jeden. Dead, full life. To mi kámeně to nepikuje, to se hned na ty vole. Good job, už se těší na nerf, auga a faratru. Souhlasím. Tady byl furt ten jeden, máme zónu, takže v pohodě. Si kdo ty záda, jestli náhodou ještě někdo nepůjde ještě svých záda. Jsou tam dva, Davide. Aha, jako v zádech? Ne, no tam jak si říkal, tam je jeden, tak tam jsou dva. Tady, jeden. Jo. Prou. Dead. Ode mě dva. Je tam furt ještě jeden, jo? Down. Dead. Dalej. Nec. 24 kilo, OK, ty pičo. Je tam furt, jo? To fuck, Staronixy. Tady tím směrem prostě 34 metrů je tam furt. Ten tam byl jeden, no. Ten tam, vole, nevím co měl, mám si nějakou snipu. Můžem asi půjč, no, klidně. 32 metrů. Nejde tady určitě u toho okna, ne? No tady. Okay. Už ho nevidím. No tak dole těm pádem možná. Jo, dole. Poslední tým 3, jo? U mě. Pane bože. Jsou na 70. Viděl jsem. Hlavně mi tady nebreč. Dobrý, já se dostal raketou, ty vole.
Dému, on vysype raketu do dveří ke mně. Já už je tady. Jo. Stepuje vajnku. Jde dovnitř. Brouk je, brouk je, brouk. Lepší aim. Jinx, já jsem viděl, že to napětí, let's go, 10x damage, 27 kilo. Let's go. Ty vole, jsme měli dohromady hodně. Jsme měli dohromady 38... 47, to dobrý, ty pičo. To je dobrý, let's go, chess. Ty vole, 27 kilo jsem dlouho neměl jen tak. Hezky, hezky. GG, chess.